Takže ahoj, vítejte na dalšího videa. V dnešním videu si vyrobíme sliz. A bude to takový sliz. Mám tady psa, takže bude to takový sliz. Bude to takový žluto průhledný, který si dá i natahovat. Ten můj pes vlastně to má strašně rád ve štěnkách, když to vlastně a chce ho strašně, počkej, tak vám to ukážeme. A chce ten sliz, ale já mu to samozřejmě nedám dávat. Mimochodem změnili jsme prostředí, jsme někde ven. Budete potřebovat tady něco, čím to budete míchat, něco, v čem to budete míchat, potom jar, pervol, jednaký, průhledné lepidlo, ježiši, a nakonec tady tuhle vodu. To je vlastně voda, může to být kokolí, nebo nějaký, prostě z čeho nejde sliz. Takové ty vůně, jo, to jako pere to, ale spíš i taková vůně, z čeho nejde ten sliz. Pardon, že tady fouká úplně, víte. Jako první si do nějaké misky, nebo co, si nalijeme tady to kokolíno, nebo co to máte, já nevím teď zrovna, co to má. Strašně fouká. Mně se to líbí. Tak. Potom tam vlíte to lepidlo. Tak. A potom tam dejte teda to lepidlo. Jo, dejte tam, kolik chcete to do toho vlastně, není to osliz, to lepidlo, ale vlastně podle těch tekutin, kolik toho tam dáte, protože se vám to vyrobí ze všeho. Tak, teď to promícháme, přidáme trošku járu. Tak to promíchejte i s tím jarem. Tak, až to pořádně promícháte, tak já si tam teda dám ještě pár těch dávek ze všeho. Ještě jar a lepidlo. Tak, jsme tam vzali to lepidlo, tady strašně fouká vítr, tím pádem všechno padá. No nic, takže teď to zase promíchám s tím jarem a s těma tekutinama. Vidíte, že z toho pracího gelu, jak jsem vám říkala, to je jen vůně, takže se z toho vůbec netvoří sliz, ani by se netvořil. A nakonec dáme pervol, který to všechno dá teda dohromady. Stačí fakt trošku. A vůbec tam už pak nepřidávejte, podle mě už to bude pak blbý sliz. Už jenom míchejte a jenom míchejte. Pak bych tam už jenom nepřidávala. Samozřejmě, kdybyste to měli strašně tekuté, tak to je jasné, že to musíte přidat. A už se vytváří takhle sliz. Ale spíš jenom míchejte a to se samo potom během toho míchání vytvoří. A nepotřebujete tam dávat ještě nějaký gel. Tak vidíte, když to budete pořádně míchat, tak byste měli potom mít takovou nějakou tekutinu. Kdybyste to měli ještě vodnaté a pořád byste míchali, tak tam už ale přidejte jako ještě. Tak jako bude to teď zanechávat takovou slizkou vlastně vodu na vašich rukách. Ale to nevadí, musíte to právě pořádně promíchat a to je právě ta nejhorší fáze, kterou vůbec nemám ráda. A já to teď budu promíchávat, protože aby to bylo lepší. Ježiši. A já to tady mezi tím udělám. Já jsem to promačkala a vlastně mám to takový menší, já jsem totiž zbytek ztratila, jak jsem to mačkala, mi to padalo. A tak, jak jsem to mívala. Takže takhle to musíte mačkat. A pak vám ukážu, jak si s tím budu hrát s psem. A při stálem zpracovávání byste měli dokonat
takovéhleho výsledku. Samozřejmě, kdyby vám to nějak nešlo, tak to asi máte blbé gely, ale vážně nejlepší je to s tím pervolem. Ale jako persil to bych vám tak moc nedoporučovala. A jde z toho sliz, ale já jsem teda zkouším to z pervolu, je to lepší. Jo, je to takové slizčí a opravdu je to takový sliz. No a teďka, až to budete mít, tak to můžete si s tím normálně hrát. Ale když tady tyhle slizy většinou, když uchováváte v krabičkách, tak vám zanechají možná i někdy stopy, jakože vodu a tak. No, tak to je, potom tu vodu odlíte a ten sliz vždycky, když se vám tam vytvoří voda, tak to odlíte a máte vlastně to. Tak jo, takže ukážu vám, jak si budeme hrát s tady k tímhle. A s tím pejskem, jmenuje se Miley. Myla prostě. Kules to nemůže být, musí to být průhledné lepidlo. Miley, dívej, co mám. Dívej, co mám. Dívej. Dívej. Ty tak chceš. Malinko. Hop. Chceš taky, Monty? Hop. Hop. Hop, Milo, skoč. Skoč. Ještě. Skoč. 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 Hop, na. Takže já se pomalu a čau.